Nova pro mechaniky do neba. Máme tady kamarády s Tatrou. Ulovila se jim palivová hadička. Potřebujeme tvrdý pání, čili autogen. Kdo máte možnost plamenu, přijďte prosím, nebo pořadatelé do vysílačky. On tady stojí s Tatrou kousíček nad námi. Nepojede to bez toho, bohužel bez toho, že se nebude moc zúčastnit další soutěže. Pokud máte možnost autogenu, tvrdýho pání, prosím, přijďte sem nahoru, pomůžte kamarádovi.